kapitola první, ve které Světlana důkladně zkoumá vlastnosti říční vody. Poté se Světlana zúčastní demolice poříční zahrádkářské kolonie a dozví se nejrůznější kusé informace o mnohých duchovních a tělesných záležitostech. Mně se docela líbí vlastně to čtení a potažmo takový ty víc jako vyhrocenější momenty, kde člověk, protože vlastně jak si to člověk jako zažije, tak si může řvát úplně jako řvát nebo tak jako pořádně číst, prostě tak jako no, bez nějakých omezení nebo tak nějak, takže to mě baví, že se do toho prostě můžu položit a vždycky jako s jiným prostě nějakým, s jinou motivací nebo s jiným. Která nebyla křišťálová a plula, mlátila se o kořeny, kameny, zbytky strojů, zemědělských a dopravních, s ostrejma hranama studený. Mlela se vodou, převracela se v řece, bylo to studený a divoký. Byla to krása, sice jí to trochu odíralo o kameny a kládě. Je to druhá hra, kterou jsem stvořil a kterou tady s divadlem Kámen jsme zrealizovali. Druhá hra na motivy, nebo inspirovaná románem Jáchyma Topola Citlivý člověk. Druhá hra proto, že nějak ta první, ačkoliv byla poměrně důkladná, tak ani zdaleka nevyužila ani desetinu potenciálu té knihy. Tak jsme si říkali, že ještě uděláme jednu a my jsme třeba druhou desetinu nebo druhou dvacetinu potenciálu té knihy využili. Je také úplně o něčem jiném, prostě vzali jsme si jiné motivy z té knihy. A konkrétně jsme si tady pro tu hru vzali motiv Poříčské Madony, jak tak nějak vyplývá z názvu. Poříčská Madona je obraz starý, možná gotický, nebo nějaký prostě hodně starý obraz, který prožil v životě spoustu různých dobrodružství. A zajímavé je, že si ho Jáchym Topol vymyslel, že je prostě fiktivní. Žádný obraz tohoto typu, který on tam popisuje, vlastně na světě neexistuje. A určitě tady na zadní stěně nevisí jen reprodukce známá s bezpečnou publikací, pohlednic, očetnic, turistických tretek a odnáčků a... Já o tom můžu říct, nebo vlastně chci říct to, že když Petr Odomacháček, což je režisér, říkal, že když se nás na tohle někdo bude ptát, tak máme úplně s klidným svědomím říct, že tahle ta hra, Poříčská Madona, je o pískání. O tom představení se nedá vlastně říct vůbec nic, protože vlastně, jak máme instrukce od pana režiséra, tak my vlastně jednak nevíme, teda aspoň já nevím, kdo jsem, a hlavně jediné, co si z té hry má každý odníst, tak je pískání. Mně teda to pískání, jako takový to, jak se prostě tam ty Světlany vítají, tak to je zrovna jako věc, kterou já jako většinou na holkách úplně nesnáším. takže si vždycky říkám, ježiši, teď to zase přijde a budu prostě pískat a tak jako ječet prostě při tom vítání a já vždycky, když to prostě někdo vidím, tak si říkám, ježiši, to je trapný. Světluško, dítě moje! Světlana letí do náručí, její kus je taká vloučí. Ryba zítí zvedne ze země, nebáří tě vysnutí. Můj největší zážitek z té hry je... No... Je takovej spojený s proudem právě, protože součástí té hry je jako proud vody, zároveň je součástí té hry elektrický proud a já už jsem během trénování té hry dostal ránu elektrickým proudem a vlastně zajímavý je na konci, že se protne ten proud vody s proudem v drátech a to je vlastně nějaký zajímavý jazykově, že prostě proud a proud se dají dohromady a vznikne z toho nějaká asi vyšší entita nebo co. Ne, když už je tady, když tak jako sama od sebe připlavala po řece, tak to já bych jí... Hele, ty by si nikdy... Dáváš prstama prodlužovačku. Tahle hra je vlastně něco
úplně jinýho, než co jsem kdy hrála. Já jsem většinou hrála prostě taky jako činohernější věci. A na tomhle tom se mi líbí to, že tam mám vlastně strašnou svobodu v tom, jako jak co budu zrovna cítit, jakou budu mít motivaci a tak dále. A musím říct, že jsem se docela bála ze začátku, že, protože jsem si to vůbec nedokázala představit. Ale vlastně mi ta svoboda jako strašně vyhovuje. No. Jemný písek ji odírá, je tak jemná, byla tak jemná kůže a jemný staletý barvy ve vodě, která nebyla vůbec křišťál. Kde to vlastně? Co by jako vlastně? Mě to hodně připomíná Moravu. No, oblast, ve které já žiju, nebo z které jsem. Takže je to taková podobná podobná oblast, podobný kraj oproti těm ostatním, co tady ty roviny kolem té Prahy jsou. Takže mě to je jako sympatický hodně, no. Ale jinak vlastně tady tu část neznám, kromě těch výletů, který jsme podnikli v rámci studia. Světlana, která se spolu s náma ocitla na břehu toku Sázavy a kalního toku Sázavy a Světlana, kterou jsme potkali v tom šíleném řetězci událostí, Světlana, která je superholka, je superholka. Světlana je jako kvítek rozmarínu. Je jako sluníčko. Částečně to taková psychohygiena, možná, že je dobrý občas nevědět, kdo jsem, ale zároveň je jako na tom nějaká fenomenologická stopa v tom smyslu, že my nikdo nevíme, kdo jsme, protože dokud to nějak nezjistíme v nějakých situacích, tak to prostě nevíme. No. A tady vlastně ty situace jsou, ale stejně se to nedozvíme. Takže to je taková možná filozofická hra. Takže tím zvu všechny filozofy, kteří se chtějí dozvědět prostě něco o Husserlovi a tak.